Nebyli tě, Praha to benátská činy. A děláte kde? Obebíhá Praha štyny. A pracoviště máte? Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady ne. Šest rumů a jestli se nepletu, stejný počet piv. Tomu říkáte svačina. Lopřiky na každý mám dvě, ve vás jsme tři. Varuji každou na víc. Ten guláš je váš? No a můžu dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu nebo na svačině, tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme, je to moje věc, jestli si dám pivo nebo. Vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím, máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne. Proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je šest rumů a jestli se nepletu, stejný počet piv. No, tomu říkáte svačina? No tři piva, každej máme dvě piva. Jsme tři. Dva rumy, každej navíc. Ten guláš je váš? No a může se ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo? Na svačině. No tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc. Jestli si dám pivo, nebo? Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. To já nevím, máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne. Proč pracoviště? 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 To by nás každý den. Děláte kde? Obebíhá každý. A co ještě máte? Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině. Ale jak tady koukám na váš účet? Tak máte jeden guláš a jinak tady je šest rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv. No. Tomu říkáte svačina. No tři piva, každý máme dvě piva. Jsme tři. Dva rumy, každý navíc. Ten guláš je váš? No a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo? Na svačině. No, tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo, nebo? Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. Já nevím, máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště? Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině. Ale jak tady koukám na váš účet? Tak máte jeden guláš a jinak tady je šest rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv? No, tomu říkáte svačina. No tři piva, každý mám dvě piva. Jsme tři. Dva rumy, každý navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo? Na svačině. No, tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc. Jestli si dám pivo, nebo? Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. Já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? Proč pracoviště?
proč pracoviště, pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště, proč pracoviště. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině. Ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš. A jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv. No, tomu říkáte svačina. No, 3 piva každý máme. 2 piva. Jsme 3. Praha znamenácká čili a děláte kde? U PBH Praštiny a pracoviště máte, teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no, tomu říkáte svačina. No, 3 piva, každý máme 2 piva, jsme 3. Dva rumy každej navíc, ten guláš je váš, no a můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině? No, tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme, je to moje věc. Jestli si dám pivo, nebo vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Tomu říkáte svačina, no ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no, to tomu říkáte svačina. No, na 3 piva každej máme 2 piva, jsme 3, 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš, no a můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině? No tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo, nebo vedoucí vím o tom, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Tebe právě na skřištěny. Děláte kde? Utoví a práštěny. Proč jsme ještě máte? Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš, a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no, tomu říkáte svačině. No, 3 piva každej máme, 2 piva jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo? Na svačině. No tak mám 20 minut na oběd na to. Tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo nebo. Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. To já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rum. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no, tomu říkáte stejný počet, no, tomu říkáte svačina, no, tomu říkáte svačina, no, 3 piva každej máme 2 piva,
jsme tři, dva rumy každej navíc. Ten guláš je váš, no a můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu nebo? Na svačině. No tak mám 20 minut na oběd, no to. Tak si to potom si udělá, ne? Je to moje věc, jestli si dám pivo nebo. Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. To já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Pro já nevím. Proč z pracoviště? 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 Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv. No, tomu říkáte svačina. No, 3 piva. Každej máme 2 piva, jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum. Můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu, nebo? Na svačině. No, tak mám 20 minut na oběd, na to. Tak se to potom si udělá, ne? Je to moje věc, jestli si dám pivo. A pro co ještě máte? Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině, ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no. Tomu říkáte svačina. Na 3 piva každej máme 2 piva. Jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině. No, tak mám 20 minut na oběd, no to. Tak si to potom si uděláme. Je to moje věc. Jestli si dám pivo nebo. Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. To já nevím. A tomu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Říkáte svačina, no, říkáte svačina, no. Tomu říkáte na váš účet. Tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv, no. Tomu říkáte svačina. No 3 piva, každý máme 2 piva. Jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum? No a můžu si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině? No tak mám 20 minut na oběd, na to. Tak si to potom si uděláme, je to moje věc, jestli si dám pivo, nebo. Vedoucí ví o tom, že sedíte tady? To já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Proč z pracoviště?
proč z pracoviště. Proč pracoviště? Kde bydlíte? Praha Panácká třídy. A děláte kde? Opět já Praha 4 a pracoviště máte. Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině? Ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš. A jinak tady je 6 rumů a jestli se nepletu, stejný počet piv. No, tomu říkáte svačina? No 3 piva, každej máme 2 piva. Jsme 3, 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš? No a můžu si ho dát, ten rum? Vy jste tady ve svém volnu nebo na svačině? No tak mám 20 minut na oběd na to. Si to potom si udělané, je to moje věc, jestli si dám pivo nebo... Vedoucí ví o tom, že sedíte tady? To já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? Tomu říkáte svačina? No 3 piva, každej máme 2 piva. Jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát, ten rum? Vy jste tady ve svém volnu nebo na svačině? No tak mám 20 minut na oběd na to. Tak si to potom si udělané. Je to moje věc, jestli si dám pivo nebo... Vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Kvíte, Praha Benátská dýny. A děláte kde? Opět na pracoviště. A pracoviště máte. Teď jsme na svačině. Prosím vás, vy říkáte, že jste na svačině. Ale jak tady koukám na váš účet, tak máte jeden guláš a jinak tady je 6 rumů. A jestli se nepletu, stejný počet piv. No, tomu říkáte svačina? No 3 piva, každej máme 2 piva, jsme 3. 2 rumy každej navíc. Ten guláš je váš, no a může si ho dát ten rum? Vy jste tady ve svém volnu nebo na svačině? No tak mám 20 minut na oběd na to. Tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo nebo... Vedoucí ví o tom, že sedíte tady. To já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? No, tomu říkáte svačina? No, ty piva každej máme. 2 piva jsme 3. No, tomu říkáte svačina? No, 3 piva každej máme. 2 piva jsme 3.
dva rumy každej navíc. Ten guláš je váš, a můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině, na svačině. No tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo, nebo vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Ten rum. Vy se tady ve svém volnu nebo na svačině, no tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si udělám. Ne, je to moje věc, jestli si dám pivo nebo vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Ne. Proč z pracoviště? Proč z pracoviště? Proč z pracoviště? Proč z pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? Proč pracoviště? No. Tomu říkáte svačina? No tři piva, každej máme dvě piva. Jsme tři. Dva rumy každej navíc. Ten guláš je váš. No a můžu si ho dát ten rum. Vy jste tady ve svém volnu, nebo na svačině. No, tak mám 20 minut na oběd na to, tak si to potom si uděláme. Je to moje věc, jestli si dám pivo nebo vedoucí ví o tom, že sedíte tady, to já nevím. A tomu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč pracoviště? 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 To já nevím, a to, že sedíte tady, to já nevím. Máte mu asi hlásit odchod z pracoviště, ne? Proč z pracoviště? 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 Proč z pracoviště?